Přemýšleli jste někdy o skutečné hodnotě peněz? Je to papír, na kterém jsou vytištěny číslo, které představují, nebo je jejich hodnota odvozena od naší kolektivní víry v jejich moc? Příběh o Verglově experimentu se zmenšováním peněz možná právě zpochybní vaše vnímání měny a její role v naší společnosti. Na počátku 30. let se malé městečko Vergl v Rakousku potýkalo s tvrdou realitou velké hospodářské krize. Nezaměstnanost byla obrovská a rodiny se propadaly do chudoby. Starosta Michael Unterguggenberger, železniční inženýr a sociální demokrat, odmítl přihlížet rozpadu své obce a navrhl odvážné řešení. Město by si vytisklo a dalo do oběhu vlastní peníze, měnu, která by neustále ztrácela hodnotu, což je jev, který dnes známe jako inflaci. Koncept zmenšování peněz se zrodil z jednoduchého předpokladu. Pokud by peníze v průběhu času ztrácely na hodnotě, lidé by je raději rychle utratili, než aby je hromadili, čímž by se udrželi v oběhu a stimulovali ekonomiku. Peníze, tvrdil Unterguggenberger, nemají žádnou vnitřní hodnotu, jejich hodnota spočívá ve víře, kterou do nich lidé vkládají. Přes počáteční skepsi se Unterguggenbergerovi podařilo přesvědčit o své neotřelé myšlence obecní radu a občany Verglu. Jeho žena Rosa šla příkladem a přijímala zmenšující se peníze ve svém obchodě s módou. Městský kněz dal své požehnání z kazatelny, čímž ještě více posílil důvěru veřejnosti. Zanedlouho byl verglovský zázrak v plném proudu. Bankovky byly vytištěny a potvrzeny měsíčním razítkem a měšťané je kupovali za skutečné peníze. Ekvivalentní hodnota byla uložena v místní Raiffeisen Bank. Hospodářství ve Verglu se začalo dařit. Místní samospráva z těchto peněz financovala infrastrukturní projekty, vytvářela pracovní místa a oživovala město, byly opraveny silnice, renovovány školy, instalováno pouliční osvětlení a postaveny turistické atrakce jako Nový most a Skokanský můstek. Zatímco v celém Rakousku vzrostla v roce 33 míra nezaměstnanosti o 19%, ve Verglu se snížila o 16%. Experiment byl úspěšný a přitáhl pozornost mezinárodních novinářů a politiků. O podobných opatřeních začaly uvažovat i další obce a dokonce i města jako Linec a Štýrský Hradec. Rakouská národní banka, která se domáhala svého výhradního práva vydávat bankovky, však experiment zastavila. Navzdory protestům Unterguggenbergera a 170 starostů, kteří se vydali na pochod do Vídně, soud v listopadu 33. roku zákaz potvrdil. Následně ve Verglu prudce vzrostla nezaměstnanost, která kopírovala hospodářský pokles ve zbytku Rakouska. Závěrem lze říci, že verglovský experiment se zmenšováním peněz ukazuje mocnou roli peněz jako nástroje společenských a hospodářských změn. Zdůrazňuje, že hodnota peněz nespočívá v jejich fyzické podobě, ale v naší společné víře v jejich potenciál usnadňovat směnu a stimulovat růst. Příběh verglových zmenšujících se peněz nás vybízí k tomu, abychom zpochybnili a nově definovali naše chápání peněz a jejich hodnoty v naší společnosti. Nyní krátká rekapitulace. Na počátku 30. let 19. století vymyslel starosta tyrolské vesnice Vergl v Rakousku Michael Unterguggenberger jedinečné řešení, jak řešit nezaměstnanost a hospodářskou krizi, která sužovala jeho obec. Vytiskl vlastní peníze, které obyvatelé vesnice používali pro vzájemnou výměnu zboží a služeb. O několik let později však rakouská banka prohlásila tento akt za nezákonný, čímž tento inovativní experiment rázně ukončila. O 80 let později se podobná myšlenka zrodila v hlavách kryptoanarchistického hnutí. Ti představili světu virtuální kryptoměnu s příznačným názvem Bitcoin. Na rozdíl od peněz Michaela Unterguggenbergera zažila tato digitální měna v následujícím desetiletí explozi popularity. Kryptoanarchisté nezůstali jen u Bitcoinu. Vyvinuli technologii, kterou pojmenovali blockchain. Bitcoin byl umístěn na tento blockchain, což umožnilo volný obchod s touto měnou po celém světě. Tato revoluční technologie zůstala mimo dosah vlád a bank, což zajistilo, že do ní nebudou zasahovat třetí strany. Od svého vzniku v roce 2009 zaznamenal Bitcoin raketový vzestup popularity. Bitcoin a mnoho dalších kryptoměn dnes používá přibližně 520 milionů lidí na celém světě a jejich počet bude dále růst. Navzdory pokusům vlád a bank zastavit pokrok této technologie se na kryptografických burzách denně zobchoduje kolem 100 miliard dolarů a tento trend stále stoupá. Uprostřed této kryptorevoluce se prosazuje nový, zcela decentralizovaný kryptoprojekt. Za tímto projektem stojí společnost Novalus Prime. V polovině 23. roku spustila svou decentralizovanou burzu s užitkovým tokenem s názvem Codexa. V polovině roku 2024 se Novalus Prime chystá otřást světem novou revolucí. Připravují se na spuštění vlastního decentralizovaného a interoperabilního blockchainu s názvem Mosaic Blockchain. Ten bude doprovázet jejich vlastní kryptoměna s názvem Mosaic Coin a decentralizovaná umělá inteligence Mosaic Horizon.
Jejich vývojáři v britském Londýně již za tento slibný projekt získali prestižní ocenění ve 23, což je označuje za průkopníky decentralizovaného světa. Svět financí se mění, a to rychle. Tradiční bankovní systém s jeho centralizovaným řízením a zásahy třetích stran je zpochybňován nástupem kryptoměn a technologie blockchain. Je to nový úsvit, nová éra. Éra, kdy je kontrola decentralizovaná a moc je v rukou lidí. Přijměte budoucnost, přijměte revoluci a staňte se součástí tohoto rychle se rozvíjejícího světa svobody. Zajistěte si svou budoucnost navždy. Připojte se k Novalus Prime ještě dnes.